Vítejte ve světě Philips Hue. Nejdokonalejší světelný systém na světě stvořený pro vás. Hue je jednoduché nastavit. Zašroubujte žárovky, stáhněte aplikaci a můžete začít. Použijte aplikaci k nastavení vašeho světelného zážitku. Ovládejte všechna světla vašeho domova, ať jste doma, anebo ne. Hue vám dodá pocit bezpečí, takže si můžete užít svůj čas mimo domov. A když přijdete domů, dokonce vás přivítá. Osvoboďte své představy. Posuňte vaše herní zážitky. A staňte se součástí světa vašich filmů. A nebo jen odpočívejte. A když se chcete probudit, Hue vám pomůže tak jemně, jak jen to je možné. Jde o vytváření nejlepšího světelného prožitku pro každý prostor vašeho domova. Hue vám to opravdu umožní. Začněte žít. Innovation and you. Philips.